Milí přátelé univerzity Hradec Králové, vítám vás na dnešním 5. ročníku akademie, pořádané při příležitosti pedagogických dnů. Jestli se nepletu, tak letošní rok je to 25. ročník pedagogických dnů. Je to tak. A začneme takovou stálicí, je to klasika. Pokud si pamatuju, je to od prvního ročníku akademie, nás provází děti z mateřské školy Kampanova pod vedením jejich učitelky paní Žanety Kovandové. Děti jsou ze třídy, které se říká Oranžová pastelka. Tato třída je sportovní a vždycky si pro nás připraví něco zajímavého. Takže dnes vystoupí na hudbu z muzikálu Děti ráje. Moc děkujeme, zatlačte slzu, vy jste chtěli učit, co? Tohle, to je ještě dobrý. Halo? Jo. Já jsem chtěl jenom říct, že obdivuju, že rok od roku nám základní mateřská škola Kampanova ladí oblečky, začínali jsme perfektně vyladěným vystoupením a vlastně teď už máme kostýmy a ty šásty, nevím, jestli to přesně říkat. A jsem zvědavý, co bude příští rok.